Oni musí něco naučit, jo, jako. Když přijel zajet dvorníku, tak byli tak vyčumělí. To jo. Stačili by na kňázenkáři, jsem říkal. Tak krkovice. To vypadá dobře, ty jídla. Nebyla poliska ještě jedna. Tak je normální dobu, když tu ty krabičky Neměli problém s nějakým hostem, že takhle jedou po každý. Já bych řekl, že měli. Já si taky myslím. Já bych to řekl, že to jedno za hodinu tady. Asi myslím. To ono, jako pak někdo to nemusí sníst tohle. Určitě. jednou by normální sníst. Mám takový jajíčky. Já tak A to není spokojený, jestli. Jasně. Jo, tak to je dobře. Takhle takový člověk ale co nechodí,